Já můžu říct, že všechno to začalo tím, že se mi do ruky dostala tato nádherná mašinka. CF Moto Gladiator 1000. Můžu říct, že to je pěkná bestie. Takže jsme to museli jet hnedka projet. Stroj měl na to rovných 5 kilometrů. No a už jsme vyjeli na cestu. Někdo se rozhodl nám házet klacky do cesty, jenže nás se dostali. Krásná projížďka, brody a další překážky, ale tenhle ten stroj, ten nic nezastaví. Jako jo, no, sklopil jsem si kameru trochu dolů, jako tele, takže jako sorry, ale za chvíli to bude lepší. Jedeme dál, kam pojede. Mimo jiný, na tom videu to jsou mý přátelé, skvělí přátelé, Petr a Maruška. V téhle jízdě mě tak trošku vyprovokovali oni. A chtěl jsem, aby si to tady u nás v českém ráji pořádně užili. Tamhle je ten tábor, ta rozhledna, tam jak jede... No. Teď se budeme chvilku dohadovat o tom, kam pojedeme dál, ale náš cíl byl předem jasný. Namířeno jsme měli... No schválně, kam? Namířeno jsme měli... Na Trosky. Kam jinam než na Trosky, protože jsou vidět téměř odevšad. A je to krásný a krásná projížďka. Tak jdeme dál. Pustil jsem Petra před sebe. Ať si to taky pořádně užije na tom videu. A má pořádnou památku. Ach, ta kamera dolů. Neboj, Peťo, to dáš, to je jenom malej hrbolek. No a pak na to Peťa šlápnul. A místama jsem mnou i nestačil, ale já jsem to tady viděl, dodržoval jsem to, co mi řekl prodejce. Tímto zdravím pana Stehlíka z Kolomut. Skvělý člověk a prodává tyhle ty skvělé mašinky. A tady už jsme na cestě směrem na Jinolice. A abych se vrátil trošku k tomu mému kamarádovi Petrovi. Známe se už spoustu let a je to naprosto skvělý člověk, kterýho mám opravdu hrozně moc rád a jeho ženu taky. Péťa a Maruška jsou skvělí přátelé a takhle si užívají na tom nejkrásnějším a nejlepším stroji. Tak jdeme dál na Jinolice. Trošku se nám ta cesta komplikovala, protože tam, kde jsme byli zvyklí jezdit před pár lety, tam už se moc jezdit nedá, do zákazu jezdit nechceme. No a když už nám tam byla v cestě třeba závora, tak jsme jeli radši jinde. A nebo s povolením majitelů samozřejmě. Tak jo, jedeme dál, blížíme se k Jinolickým rybníkům. A řekněte sami, to je naprostá nádhera. Jen kdybych neměl blbec tu kameru, tak dole. Ale tak příště se polepším. Každopádně těšili jsme se na Trosky. Ale teď už ty zmiňovaný Jinolický rybníky. Je to tady fakt nádherné. A tam bychom vlastně přijeli tadyhle zezadu, tam je ta závora, no, tadyhle. A my to zkusíme tadyhle lesama tam. A když to nepůjde, jak se vrátíme a pojedeme po silnici, no. Já vůbec nechápu, co to tady zase vymýšlej.
Kilometry ubíhaly a já jsem si na tohle ten nádherný stroj strašně rychle zvyknul. Přeci jenom předtím jsem měl 520, ale na té 1000 to je prostě úplně něco jiného. A teď se podívejte na tu nádheru. Krásný počasí je na pravé straně trosky. Pár fotek, nějaký ty panoramata. Petr nadšený, já taky, Maruška se směje. Jsem si říkal, jak se to objevilo, že musím zastavit. A ještě takovýhle počasí krásný. A jdeme dál. Trosky jsou před náma a my se tam prostě chceme podívat. Jasně. Terénu toho moc nebylo, ale ten bude příště, slibuju. Ale byla to krásná projížďka. Padlo prvních 100 kilometrů a já jsem to mohl konečně zešlápnout. A to byla paráda, ale samozřejmě s velkým respektem, protože na takovým stroji ten respekt opravdu musíte mít. A když ho nemáte, tak na takovým stroji nemáte co dělat, ale každopádně ta pokora stojí za to. Jsou to nádherné zážitky. Projeli jsme si místa, kde se natáčely různé filmy, různé pohádky a komedie a byla to fakt bomba. Náš první cíl, Trosky. Parkoviště a dál už to prostě nejede. A dál už se nedá. Ale tady je restaurace dole, no. To byla jasná volba. Dáme si něco dobrýho na zub. Přeci jen bylo hezky, ale byla trošku zima. Jdeme na to. Objednali jsme si a bylo nám řečeno, že zahrádka venku nefunguje, respektive ne s obsluhou, ale zapůsobil Petr svým osobním kouzlem a tak nám tu objednanou polévku hnedka číšník ochotně přinesl. Máš se trošku usmívat? Hele, kamera, herečky, jak to bylo v Černých Barů, píchání. Pravda, to trošku dyška, ono to funguje vždycky. No a pak jsme si dali ještě taky palačinku a ta byla teda úžasná a se zmrzlinkou. No a bylo to super, zahřáli jsme se, pokochali jsme se krajinou a když jsme se dobře nadlábli, tak zpátky na stroje. Tady už jsme přijeli na Hrubou skálu. No, co dál, Petře, co budeme dělat, kam pojedeme, co vymyslíme? Já nevím, někde tady jsou pak vyhlídky. Ale to asi někde zastavíme, já nevím kde, no. No to nechám, a to vždyckou příštce. Vymyslel jsem, že se půjdeme podívat na nějakou hezkou vyhlídku, přeci jenom je to kousek. Tak jsme vyrazili jen pár stovek metrů dál, že zaparkujeme. No, ale nožičky bolely víc než
Nožičky bolely víc než chuť se podívat na vyhlídku, a tak jsme za malou chvíli pokračovali dál. Nicméně viděli jsme spoustu krásných věcí. V Českém ráji toho totiž můžete vidět i hodně právě třeba ze hřbetu tohohle nádherného stroje. CF Moto 1000, ten vás doveze úplně všude. No a tohle je už, schválně, jestli to někdo pozná, tady jsme pod hradem Kost, nedaleko Sobotky. Jo, už jsme za sebou měli zhruba 70 km, ale pořád se nám ještě nechtělo domů, tak jsme si říkali, stavíme se ještě na Kosti, tam to bude stát za to. A taky, že stálo, bylo to tam úplně super. A jak už jsem říkal, počasí nám přálo, bylo nějakých 15 stupňů, takže na 2 bundy, ale bylo to super. Byla to velká paráda. No a jelikož už jsme byli na cestách zhruba 5 nebo 6 hodin, tak už jsme to zamířili směrem domů, zpátky na Jičín, krásně přes Prachovský skály, a tím se s vámi asi pro dnešek rozloučím. Péťo a Maruško, a vám moc děkuju, bylo to úplně super. Díky a čau.